V tomto videu si ukážeme, jak na výměnu oleje v motoru Ford Duratec v domácích podmínkách. Budeme k tomu potřebovat samozřejmě olej, já používám Shell Helix Ultra 5W30, poté tedy olejový filtr a okroužek, kterým utěsníme zátku olejové vany. Další věc, kterou je dobré vyměnit spolu s olejem, tak je vzduchový filtr. Na začátek tedy auto znehybníme, což uděláme tak, že zařadíme jedničku a zadní kola zablokujeme zatažením ruční brzdy. A pro jistotu ještě obě zadní kola podložíme. Následně si přední část auta zvedneme v místě k tomu určenému. Já jsem si maflem vyrobil ze dřeva takové podklady. Po zvednutí zvedákem auto ještě podepřeme, abychom měli nějakou zálohu pro případ selhání zvedáku. Následně otevřeme víčko pro dolívání oleje, aby nám do systému šel vzduch a olej snáze vytýkal. Zde už se díváme ze spod na olejovou vanu, kde můžeme klíčem povolit výpust a následně ji vyšroubovat ručně. Připravíme si taky dostatečně velký kýbl, do kterého budeme sbírat olej. Já jsem se vám tady pokusil natočit vytékání oleje z více úhlů, abyste viděli, jak to přibližně vypadá. A v okamžiku, kdy olej přestane vytékat, tak se můžeme přesunout k výměně filtru. Na nový olejový filtr si můžete napsat kilometry a datum výměny oleje. Dobré je taky, což já jsem zapomněl, tam napsat typ oleje, který tam dolíváte, to znamená v mém případě 5W30. Následně si vyměníme těsnění na výpustí olejové vany. Tento krok asi není nutné dělat úplně pokaždé, ovšem vzhledem k ceně okroužku, která je okolo 7 korun, to není problém udělat zbytečně. Před zašroubováním si poté nový okroužek potřeme olejem, což nám zabezpečí rovnoměrné utažení a umožní nám ho příště povolit. Přesouváme se k výměně olejového filtru. Na jeho povolení si můžete přibližně za 100 korun koupit speciální nástavec. Nástavec tedy utáhneme kolem filtru a poté jej povolíme. Musíme se připravit na to, že během povolování filtru z něj začne vytékat olej a tím pádem je dobré i sem přistavit kýbl. Filtr tedy povolíme nástrojem, až už je povolování snadné, tak jej vyšroubujeme rukou. Po vnější straně olejové vany začne stékat olej, který pak můžeme utřít hadrem a případně dočistit přípravkem VD40. Což je tedy petrolej smíchaný s minerálním olejem a tím pádem veškerá maziva poměrně dobře rozpouští. Takže tady už se díváte na to, jak tam stříkám VDčko a pak to ještě trošku přeleštím hadrem. Někteří ještě nový olejový filtr předplňují, což je dobré, protože s tím zkrátí běh motoru na sucho v momentě výměny oleje. Ovšem tady je olejový filtr uložený na šikmo a tím pádem nemůžeme předplnit úplně, protože by nám vytýkal během montáže. Takže já jsem si ho naplnil asi do poloviny. Poté jsem si opět vzal na prst trošku oleje a namazal těsnění, aby se filtr snáze utahoval a později i snáze povoloval. K utažení filtru nám stačí ruka a není potřeba žádný nástroj. Tady se díváme na nalévání nového oleje. Když je nádoba s olejem plná, tak se s ním poměrně špatně pracuje a já jsem si na to našel takový grif, že si tak, jak zde vidíte, překřížím ruce a následně si jednou rukou pomůžu zvednout do nádoby a druhou rukou ovládám tok. Tímto způsobem je dolévání oleje poměrně jednoduché. V tuto chvíli už mám auto spuštěné, už není zvednuté, což zde není vidět. A oleje jsem tady nalil tolik, abych byl na olejové měrce na maximu. Takže několikrát tady měrkou zkontroluji hladinu oleje, nový olej není skoro vůbec vidět na měrce oproti tomu starému, protože je téměř průhledný mezi tím, co starý byl černý. Dalším krokem je pak výměna vzduchového filtru, která úplně souvisí s výměnou oleje, ale je dobré ji taky občas udělat. Já osobně měním olej buď to jednou za rok nebo jednou za 10 000 km a vzduchový filtr tam vůbec neřeším roky, protože to je jenom poskládaný hadr, ale tam řeším pouze kilometry a měním ho přibližně tak jednou za 10 000 km. K vytažení vzduchového filtru tedy samozřejmě odšroubujeme dva šrouby, které vidíme s šestihranou hlavou a poté odpojíme vstup sání. Ten v mém případě ještě uchycen šroubkem, který musíme vyšroubovat. Výstup sání bývá z výroby na sponce, ale já už tam mám šroubovací kroužek pro hadice, takže jsem jej odšrouboval a odpojil i výstup sání. Poslední věc, kterou je potřeba odpojit, tak je hadička od vytrání klikové skříně. Následně už je zde uložení filtru pouze nacvaknuté a tím pádem se musí použít určitá síla a tahat to nahoru, aby se filtr pustil. Tady už mám uložení vytažené a teďka si je rozeberem. Je tam poměrně dost šroubů, přibližně 10, a tak si je po jednom vyšroubujeme a následně uložení rozcvakneme. Tady už vidíme starý filtr a zde je pak porovnání s novým filtrem. Starý měl na začátku úplně stejnou barvu. Na filtr si opět napíšu kilometry, tentokrát bez data, protože datum není ještě tak důležité, a filtry si vyměním. Opětovná instalace je velmi podobná demontáži a proto zde asi není už moc co vysvětlovat. Následně tedy přinesu a vložím baterii, která byla celou zimu na nabíječce. Abychom se vyhnuli zážehu pro případ, že z baterie uniká nějaký vodík, tak nabíječku prvně odpojíme z zásuvky a až poté ji odpojíme od baterie. A v předchozích záběrech už jste ji mohli vidět vloženou, ale to jenom z toho důvodu, aby přečetl kilometrový nájezd auta a mohl tak napsat na všechny filtry. Začneme tedy odšroubováním hrastičky, která z té baterie drží na místě, a následně vložíme baterii. Protože kostra je spojená se záporným polem baterie, tak je potřeba prvně připojit kladný pol pro případ, že bychom se šroubovákem při dotahování dotkli kostry automobilu, tak abychom nezpůsobili zkrat. Po bezpečném utažení kladného pólu, tedy můžeme zapojit samotný záporný pól. Teď si motor nastartujeme a necháme přibližně půl minuty běžet, aby se nám olej dostal do všech částí motoru.
Poté motor zhasneme a trošku ještě dolijeme olej. V tuto chvíli je úplně normální, že se nám na pár sekund po startu rozsvítí kontrolka mazničky. Ta nám indikuje nedostatečný mazací tlak a měl by po chvilce zhasnout, až se systém natlakuje. Poté motor vypneme a dolijeme ještě trošku oleje. Většina e-shopu s autodíly má vyhledávání podle VIN kódu, tím pádem když tam zadáte VIN svého vozidla, tak vám to najde díly kompatibilní s daným motorem.